Šest jen několikadenních štěňat vyhodil někdo v igelitovém pytli do kontejneru na Kutnohorsku. Naštěstí je našel místní chalupář, který šel vyhodit odpadky. Bohužel ne všechna nakonec přežila. Tři štěňata, která přežila, už jsou u náhradní mámy. Přestože mají rozdílnou barvu srsti než její vlastní, přijala je za své. Jejich příběh začal v květnu nedaleko z Braslavic na Kutnohorsku. V igelitovém pytli někdo vhodil právě do tohoto kontejneru. Ten je přitom od prvních domů vzdálen desítky metrů. Šel jsem vyhodit ráno odpadky a slyšel jsem kňučení z popelnice, tak jsem do popelnice skočil a začal jsem hledat, no a našel jsem teda bohužel zavázanou igelitku. Když ji pan Jirák otevřel, byla tam další zavázaná taška, ve které byla štěňata. Jsme viděli, že štěňátek bylo původně 6, bohužel živí byly jenom 3, s tím, že bylo na nich vidět, že jsou vyloženě podchlazený, zanedbaný a že v té popelnici už nějakou dobu byly. Štěňata byla stará zhruba 2 dny. V tu chvíli jsou slepá, hluchá a bez vlastní termoregulace. Začal tak boj o jejich život. Jsme je vzali, přidali jsme je k těm našim. Ona si k ním lehla a za chvilku už jeden bílej šlapal, druhý. No a už za chvilku chlastali všechny 3. Mamina je neodháněla, tak to bylo v pohodě. Štěňátka už mají přes 0,5 kila a stále přibývají na váze. Potom, kdo se jich takto zbavil, pátrají policisté. Po prvotním prošetření celé události si případ převzali kutnohorští kriminalisté, kteří zahájili úkony trestního řízení pro podezření ze spáchání zločinu týrání zvířat, za což v případě odsouzení hrozí pachatel až 6letý trest odnětí svobody. To je smutný, protože zrovna v dnešní době, kdy těch způsobů řešení je tolik, to vyřeší tímhle způsobem, kdy je vlastně necháte trpět v zavázané igelitce. Fakt mi to přijde zbytečný. Štěňata teď budou u náhradní mámy a zhruba za 5 týdnů budou hledat nový domov. Jaroslav Kasnár, CNN Prima News.